Dobrý den, mý milý pod... Super fanoušci. Nic zatím není vidět. A už to je tady. Ano, rozehrávám úplně novou hru a bude to let's play na GTA 4. Ano, slyšíte dobře. Je to let's play na GTA 4, už pátou rozehranou hru na mém kanále. Vím, že už je večer, ale GTA nikdy neuškodí, že ano, milí fanoušci. Já si myslím, že GTA nikdy a nikomu neuškodí. Tu hru, no, už jsem vám říkal u minulé pár dnů na Mafii 2, že ještě nemám rozhodnout ani jednu hru na mém kanále ještě dotočenou, ale i přesto jsem se rozhodl natočit furt takovéhle hry. Aspoň máte důkaz, že vás šetřím. Ano, jedeme super autem, ale s tím jsem přijel z důvodu války a kvůli svému super bratranci Nikovi. Petra Romanovi, který namluvil, že je takový dobrý milionář, až mu skoro spadne čelist. No, jenže to je tak, jenže je tak chudý, že to ani není možné. Proto bych mu nejradši dal pěstí. Ano, proto bych mu nejradši dal pěstí. Ale co se dá dělat? Když Niko skočil, tak jsme potom padli, něco to. No, mapa. Tak, to je lepší podle mě. Tak. Tak jsme skočili jiný, protože jsme do tohohle místa. Jeli. Ale každý skočí na apríl. A toto je vážně zajímavý a hlavně dobrý apríl. A než jsme na mém starém profilu vytvořil mám 7 nebo 5 profilů, protože mám tolika kamarádů a ty si všichni udělali profil. Ale teď jsme na úplně první, teď jsme na profilu, který nikdy neměl majitele. A je to profil Player 1. Možná s těmi chlapcemi i natočím nějaké husté videínko. Ale jak jste mohli vidět, tak u Franti Janečka jsme natočili Spidermana a ještě Simpsonovi, jestli si to správně myslím. Takové vtipné videínko, když to nebylo video, ale tak ze srandy jsme se natočili nějaké videa, bylo to ještě dnes, takže já musím říct, že jsem borec, že milí fanoušci Moreno Gibson. A teď jdeme splnit nějaké pitomosti pro našeho hyperbratrance Romana. A už vycházíme z našeho super bydlení, které nás bude určitě zastihne. A budeme s tomu mít pár míky v rohlíku. Ha, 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 ha. Já tady tu misi udělám a ukončil bych tím první part. A navíc já tady tu hru natoču úplně celou až do konce. Je to ta nejdelší hra na celém světě. Je to hodně dlouhá hra. Není to moc dlouhý. Jako Assassin's Creed je, no podívejte, tohle by nikde jinde nebylo. Je to rozhodně delší než... Je to o dost delší než... Teda je to o dost kratší než Assassin's Creed. Ale mi se nechce moc jezdit. Hajde. Já jsem se chtěl natočit taxi. Ano! To má vládě na YouTube. Nade, já vás zabiju. Já mě to nevěřím,
Todos secuestrados. Američan. A ty už konečně vystup. Tak a začneme přes 5 minut. Už naše Rusí GTA. A jdeme dělat první.